Od pátku 20. ledna roku 2017 je v galerii oblastní nemocnice Příbram k vidění první letošní výstava. Pod názvem Koláže z koláží tu až do března vystavuje Stanislav Sloup. Autor výstavy promoval na katedře dějin umění Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Kromě koláží se Stanislav Sloup věnuje i jiným typům umění. Aktuálně v knihovně Na Drdy v Příbrami čte zájemcům z knih řeckých a římských autorů spolu s Drahomírou Daňkovou, napsal knihu Příbramské Vánoce, ilustroval také pohádky Květy sokolovské o permonících z Březových hor. Koláže, které jsou od 20. ledna k nahlédnutí v nemocnici, jsou sestaveny tak, že výsledná koláž v sobě obsahuje 2 až 3 menší koláže, které spolu navzájem souvisí a prolínají se. Tuto zajímavou výstavu můžete vidět v galerii Gaudia Gratia oblastní nemocnice Příbram, pavilon C, přízemí, v těsné blízkosti hlavní recepce.